V tomto dílu Pátku s Queerem se rozvíte něco o mém novém tracku, něco o Dotě 2 a jak vidím filmy podle her a hry podle filmů. Děkuju vám, že jste tady. Nezlob. Nezlob, tam se podívej na ně. Tamhle se podívej. No, tam nahoru. Zlobivej. Dobrý ranní večer, odpoledne, opět vás zdraví Queer 3 u dalšího dílu Pátku s Queerem. Zase to uteklo tak strašně rychle ten týden, to je hrozný. Oni se nám blíží už v podstatě Vánoce, co? Taky zajímavý. Každopádně nebudu to zdržovat a rovnou přejdu k prvnímu tématu, který jsem si připravil. A to je Auweis. Nech toho. A to je, že jsem dodělal track, na kterém jsem pracoval už docela dlouho. Je to Uplifting Trends a v popisu videa budete mít odkaz, kdo by si to chtěl poslechnout. Já se schválně podívám, jak je to dlouhá doba, co jsem dával preview. 12. srpna už jsem na ten track dával preview a včera jsem ho konečně dodělal. Ono to bylo o tom, že já jsem se snažil přijít co rád do breakdownu. Vůbec nevěděl co a pak jsem přišel na to, že to, co jsem si udělal původně, tak tam docela sedí, tak jsem to tam už nechal. No, každopádně to byl to taky šílený track a jsem rád, že je hotovej už, jeho můžu prohlásit za hotovej. Takže můžete se podívat a poslechnout. Podívat a poslechnout, v podstatě i podívat, protože jsem tam k tomu natočil video z projektu. Každopádně druhý téma, o který si chtěl mluvit, je Dota 2. To už si říkáte, sakra, co, Dota 2, jedna z věcí ohledně Doty 2 je ta, že Valve rozdává pozvánky jak šílený. Prostě pozvánek rozdali mraky teďkonc, takže už se asi pravděpodobně připravujou na spuštění Open Bety. To znamená, že už brzo budete moct hrát všichni Dotu 2, kdo ještě čeká, tak už asi dlouho čekat nebude. Řekl bych, že tak minimálně do Vánoc to snad spustí už. Uvidíme. Nikde jsem nic nečetl, nevím o tom nic, to jsou jenom mé spekulace, takže když to do Vánoc nevyjde, tak jsem nepřijde. Ale ono to nevyšlo, ještě jsi nemýšlel. To ne, já jenom spekuluju. A další věc. Nech to. On je hroznej, on po všem útočí, všechno kouše, všechno škrábe. Jau. Ani pohladit ho nemůžete. Každopádně další věc. Ohledně Doty 2, to jsem chtěl poděkovat takhle týpkovi jenom, protože on mi věnoval v podstatě celý den, aby mě Dotu 2 trošku naučil, aby mi řekl takový ty základy, něco ohledně toho prostě dotování, abych věděl prostě, co se tam děje vůbec. A řekl bych, že jsem do toho pronikl trochu víc a asi budu Dotu 2 hrát častěji, abych si to naučil opravdu hrát. Uvidíme, možná uvidíte nějaký videa, ale to je ve hvězdách. No a třetí téma jsem si bohužel nepřipravil, protože mě nic nenapadlo v rychlosti. Já vím, že jsem o něčem chtěl mluvit, ale bohužel vůbec nevím o čem. No to je fuk, každopádně, co jsem si tak jenom tak jako říkal, už dlouho, že bych mohl probrat, jak to vidím já, co se týká hry podle filmů a filmy podle her. Takže, jak já jsem to měl na mysli, sakryš. Prostě hry podle filmů. Většinou to není nic moc, to samý hry podle seriálu. A víte proč? Protože hry podle filmů musí být co nejdřív po tom, co vyšel film. Protože kdyby, dejme tomu, až teď vyšla hra třeba Avatar, tak už kolem toho není takový šílenství, všichni si neříkají, to Avatar, to je tak luxusní film. Teď už to spíš tak vyšumělo a co se možná tak lidi čekají na Avatara 2, ale už takový to prvotní šílenství už vyšumělo. A to prostě si herní společnost nemůže dovolit, oni musí vydat tu hru co nejdřív, prostě v té době týší toho šílenství, kdy ta křivka toho úspěchu toho filmu je úplně nahoře. Nemůžu si dovolit, když je to v pádu, že jo. Takže kvůli tomu je to takový uspěchaný pak a ty hry jsou takový spíš, nevím, mně to přijde potom takový divný. Ale to samý se týká i filmů podle her, protože
Ve většině případů, neříkám, že to musí být, že to je pravidlem, to samý platí u těch her, ale ve většině případů ty filmy jsou takový, prostě, že si jdou vlastní takovou nějakou příběhovou linkou. A to hráče nebaví, co si budeme říkat. Vy jste si zvykli na nějaký určitý příběh. Vidíte ho? Teď ho vidíte v pozadí. Vy jste si zvykli na nějaký určitý příběh a teď najednou hlavní hrdina, co byl ve hře, teď tam není prostě, je tu někdo úplně jiný a teď tohle se tam nestalo, ale stalo se tam tady to a tak podobně. Takže já ani těm filmům podle her moc nikdy nedávám velkou naději. Těžko říct, co jsem slyšel, tak seriál podle Zaklínače jako knížky je hodně dobře udělaný seriál. Hra je prej taky dobře udělaná, až na to, že pár postav tam není jako v knížce, to teda děkuju Abby, že mi to takhle vysvětlila. A třeba Final Fantasy, to mě ani nebavilo ten film, a děsně mě baví hra. Ale to je jasný, RPG hru, nevím, jak bych to přidělal do filmu, to možná tak Deus Ex bych rád viděl zfilmovaný. Nebo Metal Gear Solid, myslím, měl být film. Myslím, že nevyšel ještě. To bych taky chtěl vidět, i když bych se toho bál. Resident Evil. Dobře, je to dobře udělaný film, ale mě bavil tak ten první díl. Ty ostatní, druhý taky ještě OK. Ale ty ostatní, to už mi to přijde padlý na hlavu, protože ve hře se nestalo, že by zombíci takový ty klasický ovládli celý svět prostě. A to je v tom filmu. Tam už je to potom v tom filmu čistě o přežívání. Po celém světě jsou zombíci. To ve hře není. Ve hře se to zastavilo a potom útočí ty Las Plagas, že jo, který jsou v tom filmu taky zkombinovaný s těma klasickýma zombíkama a prostě je to bordel. Je to bordel. No každopádně to se nám to protáhlo. To bylo taky třetí téma teda, OK. Který jsem to měl na mysli. A teď se můžeme podívat na zveřejnění kanály. Já jsem si pro tady ten den vybral 3 kanály. Proč 3? Protože mě se těch videí nashromáždilo 12. A neubejvá to, spíš to přibejvá. Takže se toho budu potřebovat nějak zbavovat, abyste měli větší šanci, ty, co mi posílají, aby se tam ty vaše videa dostaly. Já myslím, pořád tady mám číslo 1, což byl první člověk, který mi to poslal. Pořád ho tu mám, ještě ho random org nevybral a prostě je to takový nefér, bych řekl prostě. A tak to musím trošku urychlit ten proces. Snad nevadí, že dám 3 videa, když tak mi to napište do komentářů, jestli vám to vadí, jestli chcete zase zpátky jenom 2. Každopádně, jdeme na to. První zveřejněný kanál bude Mr. Morgins, tady mám jako jméno kanálu. A podívejte se na jeho kanál a uvidíte. Podívejte se nejdřív na tohle video, potom si řekněte, jestli si chcete podívat i na jeho kanál, a když tak dejte odběr. Takže pouštím! Ahoj lidi, tady Morgan a vítejte u dalšího informačního videa. Tentokrát jde o to, že Kojar dělá reklamu a řeknu něco o svém kanále, a to je to, že natáčím z různých her, jako například vidíte Minecraft teďka na tom, a potom ještě další, třeba Amnesia s webkou, občas i toho Slendermana a tak dále. A nevím, co mám dál říkat vlastně. Ještě o sobě řeknu, že mi akorát 16 let a všechny parametry a to byste měli mít v tom, v popisu. Nebo tak v těch FAQ, nebo jak to tak je. A by měly být všechny parametry mého počítače a tak dále. A pokud chcete něco víc vědět, tak se přihlašte na můj channel. Doufám, že se vám tam bude líbit. Budu rád, když se přijdete podívat a hlavně děkuji Kujaroj, který dělá ty reklamy, pokud se to teda povede, a držím mu palce. Takže jo, přijďte na můj kanál a mějte se. Ahoj. Tak, to byl Mr. Morgins a teďkon druhý kanál bude Mr. Animators Jak. To má takhle napsaný jméno kanálu Mr. Animators a i AK. Takže já ho rovnou pouštím, podívejte se taky na jeho kanál, dejte případně odběr a tady to je. Thank you.
Tak a třetí a poslední kanál pro tento týden bude Wildfire.cz a tady je jeho video. Kauit lidi, zdraví vás Wildfire.cz a vítejte u tohoto videa. Doufám, že se vám toto video bude líbit a můžeme se na to pustit. Tak v tomto videu půjde o takové mini pidi zveřejnění a doufám, že se mi to povede. Tak něco vám o sobě řeknu, budu točit hry, neboli let's play z her, třeba hru Minecraft, Tekkit, pak Metro 2033, Team Fortress 2 s Domisem, CZ. Je mi 13 let a doufám teda, že se na mě podíváte, dáte mi like, odběr a všechny tyhle věci, případně vám děkuji za každou podporu v rozvoji mého kanálu, dneska je toho těžký. Tak doufám, že se vám video líbilo, dejte like, případně odběr, já se s vámi zdravím a čauky, mňauky. Tak a to bychom měli pro tenhle pátek s Quérem. A ještě něco jsem vám chtěl říct jenom tak dodatkově. Blíží se mi 5000 odběratelů. A já udělal šílený video. Hodně šílený video na 5000 odběratelů. Pořád přemýšlím, jestli ho tam mám dát nebo ne. No uvidíme. Uvidíme. Je to šílený, je to něco, co jsem ještě neudělal. Dal mi na to nápad jeden člověk. No, uvidíme, jak říkám, uvidíme. Já vám teda děkuji, že jste tady byli. A u dalšího pátku s Quérem se uvidíme. Tak se mějte jak chcete a pokud právě teď jdete spát, tak dobrou noc. Teď jsem si tak uvědomil, že jsem vám nedal otázku nakonec, bože můj, to je... Jak jsem na to mohl zapomenout, ještě jsem na ní myslel celou dobu. Takže otázka nakonec pro tenhle díl bude, kdyby se měly setkat dvě nějaké postavy z her podle vašeho výběru, jaké by to byly a z jakého důvodu? Pro mě by to byl, co jsem si tak rychle prostě vybavil, tak pro mě by to byl Zero z Borderlands 2 a Yoshimitsu z Tekkena. A chtěl bych je vidět bojovat. Oba dva mají meče, že jo? Oba dva jsou to v podstatě ninjové. Co ty tady děláš, bože? Jo, nechápu. Takže mi napište do komentářů, jak to vidíte vy. A díky ještě jednou. Bye. This video is part of the Way Movement, a career path in video sponsored by TGN. To learn more, visit tgn.tv.